Přichází-li návštěvník od parkoviště ležícího při dvoře v sousedství zámečku Daňkov, uvítá ho nejprve kamenná věž, vykukující nad stromy lemující stráně kolemrádu. Zdivo na vrcholu věže zdobí zdivočelé tuje a křivé kmínky mál vzrostlých borovic. Nakonec se otevře přístupová cesta po skalnaté šíji, vedoucí přes někdejší hradní předhradí okolo zaplaveného mělkého sklípku bývalé hospodářské stavby. Vysoká věž bývá označována jako obdélný Bergrift se zaoblenými nárožími. Zatímco časem ztrácela na obraném významu, na důležitosti nabývalo řešení hradních zdí, docela určitě již od středověku plnila také funkci estetickou, což nepřímo dokládají právě zmíněná zaoblená nároží. Díky své výšce, z níž se do současnosti dochovalo asi 25 metrů kamenného zdiva, umožňovala věž účinně chránit paláce i nádvoří. Na věž pak těsně navazoval zmíněný severní palác. Směrem k západu míří ve zdi zachovalého paláce úzké střílny. Přízemí i patřil ze spatřiklenutá okna ze zbytky omítek v nikách. Hrad Gutštejn byl založen počátkem 14. století a byl spojován s mocným rodem Gutštejnů, kteří vymřeli roku 1747. Už ale v polovině 16. století bylo panství přeneseno do Bezdružic a hrad zůstal neobydlený. Hrad Gutštejn byl vybaven před hradím, ale o jeho podobě se toho dosud mnoho neví. I při stavebně historický a archeologický výzkum nejsou poznatky o hradu dosud úplné. Zřícenina je na seznamu kulturních památek České republiky. Dnes je z hradu jen zřícenina s nádhernou krajinou v okolí. Vydat se k ní můžete pěší vycházkou, nebo si hrad prohlédněte ze sedla kola. Na vlastní nebezpečí lze proniknout i do sklepa, vytesaného pod jižním palácem. Nalezneme zde i pozůstatky štoly vedoucí do skal, která snad také umožňovala přístup vodě. Na hradě totiž chybí vlastní studna.